Karl si dá zpěvku teda? Dobrý! Hejda. Kájo, to bude dneska cíl. Yeah, let's see how you do under pressure. Ty prošel jsi jak turista. Ty vole, první party, ty vole, jako na který Ty chceš být za turistu. Jsem za turistu. Pojď. Kamaráde, prostě alergik se nezapře. Kamočů, alergík. A zhulenec. Kámo, tak to byl extrémní zážitek, vole. Kde jsi byl? No, já jsem tam byl tamhle v tom baru, nebo co to je, vole. Koupil jsem si jednoho panáka, abych se mohl jí vychcat. Vole, kámo, 5 euro za panáka vodky, vole, úplně nejlevnější. Já jsem říkal, že by to stálo euro, že by šel taky, vole, ale... Já jsem si myslel, že tě někdo pozval třeba. No, tak to je jako třeba vůbec. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Jdem. Čauky. Manžárka, kdybyste třeba jako něco napsali, vám hodinu v kuse. Pejčo, ty vypadáš jak jojo. Let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. A přijde mi taky podle mě třeba 1000 euro, takže já jsem tady v mínusu 20 000 třeba. Ještě uvidím, jak to přesně bude. Já budu možná ještě rád, když budu 20 mínusu. Bobše vyhodili z práce. A my tak museli pokračovat bez něj. Tady přistav na to, no. Čau, tak to. Mikinu a není to jako na chlastačku jako nebezpečný, říkám, tak jako schoří, no. Proč by schořila, vy budete něco opejkat? No jako sebe možná. Jak jako sebe? Už tam zapaluje. Mám kámo ho zalohovaný na tolika místech, že není možnost, aby film nedoručil. Vždycky jsem prostě dělal nějaký filmy se středí, sraček, podobně ve stylu našich vlogů. Čau. Číno. Na úspěšný návrat zvířat. Tyhle sklouznou do mě až moc jednoduše. I'm on the mezzanine. I go so hard to fuck up my enemies. No need for visuals, the senses, the remedy. Ain't for the top, I'ma do 'em like Kennedy. Mixing champagne with they Hennessy. They falling off, all these niggas is winning leads. Life gave me limits, I came out with simply. Look, I don't associate, no, we can't congregate. Focus like number 8. My shit is infinite. Move out the trauma, my therapist. Know that you feeling it, I'm just too weird with this, with the bass and I'm slapping you niggas, I feel like I'm willing this. Štěpánci, kolik riskuješ, že si dáš silvestrovskýho panáka Jägera? 2. 3, 2, 1, 2. Počkej, Zbyňo, dej mu nějakou pořádnou skleničku. No ne, skleničku, dej mi panáka, To je silvestrovský, vole, víš, jaký byl na Silvestru? Silvestr je za 2 dny, vole. Ne. Dělej. Ještě. Stačí, Ne, Štěpánci, jako... Hej, ale ty jsi riskoval na silvestrovskýho, vole, který ho zdával ve filmu. Někdo si dává vínko jedničku, někdo Jägera. Ty jsi prohrál, vole. Ne, kámo, já chci přežít aspoň do konce večera. Ne, piču. Ty vole, tak... Pojď, Jagabomb, dělej, Jagabomb. Nech mě bejt. Dělej, Jagabomb. Dej mi ten mobil. Dělej. Číno, kámo, já jsem hrozně namrdaný. Číno, já ani nevím, vole, že tady existuje. Pojď. Zbyňo, ty vole. Já jsem spíš jako tohle Barbara Show. Vteřinové lepidlo. Vteřinové, to je úplně ideální.